Kim Jong-un, neodmyslitelná postava severokorejské politické scény, je znám svou kontroverzní pověstí a záhadným vystupováním. Jako nejmocnější muž Severní Koreje je zahalen tajemstvím, které fascinují svět. Toto video odhaluje jeho tajný život, jehož detaily unikly na internet. Zaměříme se na jeho osobnost, extravagantní životní styl a zájmy, které nabízejí pohled na člověka, jenž stojí za jednou z nejizolovanějších zemí světa. Kim Jong-un je obklopen aurou tajemnosti. Většina informací o něm pochází z oficiálních severokorejských zdrojů nebo z uniklých dokumentů, které je těžké ověřit. Tento vůdce je popsán jako neproniknutelný a kalkulativní, s obrovským smyslem pro moc a kontrolu. Jeho láska k luxusu a schopnost ovládat každý aspekt života v Severní Koreji vytváří obraz muže, který zároveň fascinuje a děsí. Kim Jong-un byl vychován ve stínu svého otce Kim Jong-ila a děděčně převzal jeho pozici v roce 2011. Od té doby pevnou rukou vládne a dokázal si vybudovat reputaci tvrdého, ale chytrého stratéga. Jeho schopnost vyvolávat loajalitu a strach mezi svými spolupracovníky ho dáží na vrcholu moci i přes nepřáznivé mezinárodní podmínky. Životní styl. Přestože Severní Korea čelí extrémní chudobě a hladomoru, Kim Jong-un žije v luxusu, který je pro běžné obyvatele nepředstavitelný. Jeho soukromé sídlo v Pchjongjangu je opředeno legendami. Podle dostupných informací disponuje bazény, bowlingovými dráhami a dokonce vlastním kino s kapacitou stovek míst. Jeho sbírka luxusních vozů je jednou z největších na světě. Zahrnuje značky jako Mercedes-Benz, Rolls-Royce a Ferrari. Má také výjimečnou sbírku hodinek, jejichž cena se pohybuje v milionových hodnotách. Je znám svou láskou k drahému jídlu a pití, mezi jeho oblíbená jídla patří francouzská kuchyně, japonské sushi a kvalitní whisky. Kim Jong-un je také velkým milovníkem zábavy. Mezi jeho záliby patří karaoke, hraní golfu a sledování filmů. Podle zdrojů má vlastní sbírku hollywoodských filmů, které sleduje ve svém soukromém kině. Tímto způsobem uniká každodenním tlakům a nachází relaxaci v izolaci, která ho chrání před veřejností. Zájmy. Kim Jong-un se prezentuje jako všestranně nadaný člověk se zájmem o sport a umění. Je známý svou láskou k basketbalu a je fanouškem amerického týmu Chicago Bulls. Podle zpráv se dokonce setkal s bývalou basketbalovou hvězdou Dennisem Rodmanem, který ho několikrát navštívil v Severní Koreji. Kromě basketbalu hraje na piano, což podtrhuje jeho zájem o umění. Kim Jong-un má tak vliv na kulturní život v zemi. Podporuje tvorbu uměleckých děl, která oslavují jeho režim a ideologii. Tato děla zahrnují filmy, obrazy a literaturu, která mají za účel upevnit jeho kult osobnosti. Tímto způsobem nejen kontroluje, co jeho lidé vidí a slyší, ale tak formuje jejich představy o světě mimo hranice Severní Koreje. Kim Jong-un nečelí pouze vnitřním výzvám, ale tak tlaku ze zahraničí. Mezinárodní sankce, které byly na Severní Koreu uvaleny kvůli jejímu jadernímu programu, značně ovlivňují ekonomiku země. Navzdory těmto omezením se Kim snaží udržet svou moc pomocí tvrdé kontroly nad svými spolupracovníky a obyvatelstvem. Další výzvou jsou zdravotní problémy, o kterých se často spekuluje. Jeho váha a životní styl plný stresu a luxusu mohou přispěvat k jeho komplikacím. Tyto faktory však nesnižují jeho odhodlání udržet si svou pozici a pokračovat v budování silného režimu. Další aspekty jeho života. Rodina a přátelé. Kim Jong-un má komplikované vztahy s rodinou. Někteří členové jeho rodiny byli odstraněni z politické scény kvůli podezření z nevole nebo zrady. Jeho přátelé a blízcí spolupracovníci jsou pečlivě vybíráni na základě loajality. Vojenská kariéra. Od mládí byl Kim vychováván k vedení vojenských operací. Jeho role v jaderním programu a testování balistických raket ukazuje jeho schopnost strategicky ovládat armádu. Vztahy s mezinárodní komunitou. Kim Jong-un se pokusil navázat dialog s USA a Jižní Koreou, ale tyto snahy zůstanou zásadními pouze za přístupu k denuklearizaci, což je pro jeho režim nepřijatelné. Kim Jong-un je složitou a kontroverzní osobností, která fascinuje svět svou neproniknutelností a schopností udržet moc v izolované zemi.
Jeho život plný luxusu, jeho zájmy a výzvy nabízejí unikátní pohled na člověka, který formuje budoucnost Severní Koreje. Pokud chcete vědět více o těchto fascinujících tématech, nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho kanálu a zapnout upozornění, abyste nezmeškali další videa.